Krásný dobrý den. Vítám všechny diváky svobodné internetové televize ZTV Info. Ve spodní části obrazovky v liště vidíte, kde nás můžete sledovat. Je to na platformách Odyssey, YouTube, Spotify a Apple Podcast. Pokud jste tak ještě neučinili, tak prosím o odběr našeho kanálu a sdílení kdekoliv můžete. Dnešním hostem našeho pořadu Rozum do hrsti je elektroinženýr a softwarový projektant a manažér Jan Skalický. Ahoj. Ahoj a děkuji za pozvání. Honzo, prosím tě, ty jsi rodák z Chrudimi. Z Chrudimě, je to tak. Chrudimák řekne z Chrudimě a ostatní říkají z Chrudimi, ale říká se z Chrudimě, Chrudimi. To jako u nás se říká, že jsme ze Splzně a taky jsme na to alergický. Přesně tak, tak to je prostě. Z Chrudimě. Ty jsi vystudoval jako elektrotechnik na ČVUT v Praze. Ano, ale přímo lékařskou techniku. Přímo lékařskou techniku. To si se trošku minul povolání. Ne, to byl první ročník, který tenkrát vypisovali a skutečně to byla lékařská technika. Moje první práce vlastně byla na dětské klinice v Hradci Králové potom. A jako softwarový projektant a manažer to bylo pořád v tom samém oboru? To navazovalo potom, řekněme za 10 let, potom se spíš vrhnul na software, ale vystudoval jsem skutečně lékařskou techniku a moje první práce byla na dětské klinice v Hradci Králové, kde jsme dělali katetrizace srdce dětí a opravdu prostě jsme dělali tu medicínu, takovou, bych řekl, jakoby technickou. A co říkáš dnešnímu zdravotnictví? To je někde úplně jinde, ale hlavně v té době to opravdu byly ještě ty starý časy, protože já jsem nastupoval vlastně do své první práce v roce 1988-89, to znamená, já jsem zažil ještě to původní zdravotnictví. Ale od zdravotnictví si se trošku uhnul. Máme co si společného, já jsem 40 let už zaměstnán v dopravě, ale v silniční dopravě, o tom bychom mohli udělat krásně dlouhý pořad, ale to dnes dáme stranou. Ty jsi v dopravě vodní. Ano. Ty jsi pracoval na ředitelství vodních cest České republiky, napřed jako zástupce ředitele a poté jako ředitel sám. Ano, přesně tak. Zodpovídal jsi za koncepci rozvoje vodních cest. Co všechno tě to přineslo, jak dneska problematiku toho vodohospodářství v dopravě teda vidíš? Teďka jsi to přesně řekl, že jsi tam vlastně od dopravy přišel k tomu vodohospodářství. Voda je totiž téma, který já si myslím, že téměř nejvíc ze všech takových těch chlapských oborů, těch řekněme stavebních nebo dopravních oborů, tak sobě skrývá takovou tu multidisciplinární, bych řekl, jakoby kompaktnost. Jo? To znamená voda, vodní cesty, řekněme vodohospodářství je rozestoupený asi na 9 ministerstev. Z těch 14 ministerstev je to v podstatě skoro na všech. Ministerstvo dopravy zřizuje právě ředitelství vodních cest, ale třeba povodí patří pod ministerstvo zemědělství, ale je tady taky ministerstvo životního prostředí, nebo MMR, nebo MPO. Všechny ty ministerstva nějakým způsobem se vody dotýkají. MPO třeba přes malé vodní elektrárny a tak dále. No a mě to tenkrát lákalo hlavně proto, že to byla taková výzva. Já když jsem se kdysi dávno dostal k vodě, byl jsem předsedou klubu vodních motoristů v Praze asi 10 let a tam jsme prostě tou vodou hodně žili. A já když jsem jako viděl, jak se nerozvíjejí vodní cesty v České republice, na rozdíl od dálniční systému nebo od vůbec jakoby ostatních dopravních módů, tak jsem si říkal, proč to je a říkal jsem si na to, že to je tak zajímavá věc, například právě v té kombinaci doprava, vodohospodářství, zadržení vody v krajině, energetika, dá se říct bezpečnost státu, pak se k tomu ještě můžeme dostat, tak jsem říkal, že prostě mě na tom zajímá vlastně dát dohromady ty jednotlivý významy a přes ta ministerstva hledat propojení tak, aby z takového kontroverzního oboru, jakým voda dneska je, protože veřejnost vlastně vodu vnímá jako nic nepluje, na co bychom měli ty jezy, na co ty lodě, že jo, to už je dávno pryč, uhlí už se nevozí do choletic s loděma a podobně, takhle to vlastně jakoby je prezentováno navenek. Shodou okolností dneska jsme v Letově měli takovou konferenci, jmenovalo se to Vodní cesta Labe, a vlastně tam jsme přesně řešili to, že vlastně dneska veřejnost vůbec nechápe, co to je vodní cesta. Jenomže zároveň vlastně ani nerezonuje to, že vodní elektrárny jsou ty nejčistější zdroje energie. Tak to prostě je. Když postavíš solární elektrárnu na poli, tak každý ví, že to vlastně zabírá zemědělskou půdu, že to je něco zvláštního. Že jo? Když postavíš větrník, není to dobrý třeba pro ptáky, ale vodní cesta skýtá možnost vlastně na těch jezech dělat vodní elektrárny. A vzhledem k tomu, že ty turbíny v těch elektrárnách dneska jsou
jsou pomaloběžný, to znamená nemelou ryby, jsou tam elektrické česle, které zabrání, by tam ryby vůbec pluly, má to veškerá tato opatření, tak to je vlastně nejekologičtější zdroj energie. A přesto jsem u nás neslyšel, že by někdo výrazně volal po tom, aby se stavěly přehrady nebo aby se dělaly znova vodní elektrárny, jako se budovaly, řekněme, v 90. letech. Jo? Čili to jsou takové výzvy, které mě velmi zajímají. No a musíme skočit dál, tak před takovýma 10 lety vlastně se ve společnosti nastolilo další takové téma, které se hodně řešilo, a to bylo sucho. Že jo? Začalo prostě sucho, říkalo se, to bude největší problém prostě lidstva následujících 50 let. No a u nás v České republice se o tom mluvilo, ale nebudu tě z toho zkoušet, ale abych se tě zeptal třeba, jestli se postavila nějaká přehrada nebo nějaký zásadní prostě vodohospodářský zařízení, který by umožňovalo zadržet vodu v krajině, nepostavilo. Od roku 90 se nepostavilo absolutně nic. Nepostavilo se vůbec nic a první velká přehrada, která se má stavět na Povodí Ohře, tak má takovou jednu zajímavost. Je to i na webu Povodí Ohře. Tam je napsáno, to řeknu takhle na kameru, že vlastně kolaudace toho díla má být v roce 2042. Je to přibližně 100krát, nevím, 60krát menší než je Orlík, který naši předkové postavili za 6 let, od rozhodnutí za 6 let stál. A tady to je 60krát menší. A když tam píšou, že v roce 2042 bude kolaudace, tak ona bude nejspíš v roce 2050. Takže my dneska řešíme problém se suchem tak, že první přehradu, která to může nějakým způsobem trošku ovlivnit, budeme kolaudovat v roce 2050. Čili to je přesně ukázka, jak funguje vlastně u nás taková ta úplně běžná věc, jako je uvažování o národním hospodářství, o bezpečnosti státu, o potřebách obyvatel. My nerespektujeme ani základní materiály, jako je třeba bezpečnostní strategie státu, jo, kde je napsáno v prvních blocích, to má 3 takový bloky, a v tom prvním bloku je napsáno, co vlastně ta země potřebuje, aby vůbec jsme přežili. Územní celistvost, neohrožené hranice a tak dále. V druhém bloku je právě voda, teplo, energie. Ve třetím bloku jsou ty další věci. A až na 14. místě v tom třetím bloku je ochrana životního prostředí. Já se považuji za ekologa, ale zároveň tady z toho je vidět, že ten zákonodárce, když sestavoval tu bezpečnostní strategii státu, tak si prostě uvědomil, že nemůže lidem říct, ochrana přírody je víc než teplo, než voda, než vzduch. Jo, to prostě nešlo takhle napsat. Že jo? Takže to je napsané tak, jak to opravdu je. Ale ta praxe, jak to naši politici vlastně převedli do toho vládnutí, do té transformace vlastně myšlenek do moci, která říká to jo, to ne, tady je zákon, prostě do toho vedení toho státu, tak ta transformace proběhla tak, že to 14. místo, ta ochrana přírody, úplně bez problému zablokuje výstavbu něčeho, co naplňuje ty body tam ze zhora. Jo? Čili jinýma slovama, víme, že potřebujeme vodu, že ji potřebujeme zadržet a nebudujeme prakticky vůbec nic. Víme, že potřebujeme dobudovat dopravní infrastrukturu, my ji víceméně nebudujeme. Je tady takový ten tlak na obchvaty obcí a na dálniční systém a mluví se o vysokorychlostních tratích, ale žádný se nestaví. Jo? Čili my vlastně deklarujeme, co potřebujeme, ale díky tomu špatnému ekonomickému stavu, řekněme poslední doby, ale hlavně dlouhotrhavícímu tomu ekologickému, já tomu říkám bohužel teroru, který nemá vůbec žádné opodstatnění, můžeme se k tomu dostat. Ty stavby jsou většinou stavěny, takže mají velmi kompenzovaný vliv na životní prostředí. Nicméně ten systém ekologické ochrany je tak zneužíván, že se vytrhne ta ochrana přírody z toho 14. místa, třetího bloku, a překraje to ty první dva bloky a vlastně nejsme schopni budovat nic. Jo? Čili to je to, co mě vlastně přivedlo k tomu, a tak to skutečně bylo, že jsem se stal ředitelem ředitelství vodních cest, protože jsem říkal, to je velká výzva, takhle zajímavý obor, který je opravdu potřebný, to není nějaká věc, že to nikoho nezajímá, všichni to potřebujou, ale vlastně si to skoro nikdo neuvědomuje, takže pro mě byla výzva s tím pohnout a proto jsem se stal ředitelem vodních cest. Ještě se k té dopravě dostanem, ale já když si řeknu voda, tak první, co mě napadne, tak to je zdroj obživy. Prostě bez vody my nemůžeme být jako lidstvo vůbec, nebo vůbec veškerá živočišná i rostlinná produkce. Je to po vzduchu druhá věc, vzduch, voda. Vodárny taky spadají do té kompetence, nebo to je... Ne, do ředitelství vodních cest nespadají, ty jsou vlastně pod, řekněme, většinou ty vodárny souvisejí s městama, s municipalitama a tak dále a spadají pod ministerstvo zemědělství, to znamená, že ty jednotlivý, bych řekl, odbory na ministerstvech mají potom určité kompetence. Jak se to jedná dopravní vodní cesty, tak to má odbor plavby ministerstva dopravy České republiky. Když to je vodárenství, tak to spadá do vodohospodářského segmentu vlastně ministerstva zemědělství. Když se řekne kritická infrastruktura,
Tam voda jednoznačně patří. Co ty na to, aspoň jako tvůj názor, i když to není přímo z tvýho oboru? To je z mýho oboru právě. Myslím, co se tý pitný vody týče, že s tím hospodaří soukromí subjekty a ještě cizí, že to nejsou naše národní, ale cizí subjekty. Radek Novotný se tomu hodně věnuje, že jo? Věnuje se hlavně Veolii a těm velkým firmám, který vlastně kdysi privatizovali, respektive koupili ty vodohospodářské soustavy. No, to je absolutní chyba. V České republice my jsme udělali jednu věc, která se nikde nestala. My jsme absolutně maximálně, co to šlo, zprivatizovali vlastně všechno, co se vody týká. To znamená například České přístavy, to je firma, která vlastní České přístavy, patří soukromé osobě. Jednotlivé vodohospodářské soustavy, jak bylo řečeno, například koupila Veolie. Čili od začátku až do konce ta vodní cesta, když to řeknu v vozovkách, má nějaký průběh a ta voda je jenom jedna. Ta voda, která se sebere někde v lese, nebo ta voda, která je nakonec na dolním toku řeky, to je pořád ta samá voda, tak ve většině případů, kromě naštěstí těch samotných vodních cest, to nikdo nikdy nesprivatizoval. Ale pozor, možná to nevíš, ale byly o to pokusy. To znamená, ty státní podniky povodí byly v jednu chvíli převedeny na akciové společnosti a normálně tady byl brutální tlak na to, aby se i ty zprivatizovaly. A jak známo, státní podniky povodí spravují ty vodní cesty jakože řeky. To znamená, málem došlo k tomu, že i řeky byly soukromé. No, to by bylo úplně absurdní. Málo kdo to ví, ale třeba v Americe státech, tak vlastně vodní cesty nespadají pod ministerstvo dopravy, nebo jako na Slovensku třeba pod ministerstvo životního prostředí, ale spadají už pod jaký ministerstvo? Ne. Pod obranu. Jo. Protože si uvědomují Američani, takový řekněme možná více vojenský národ, oni si uvědomují, že ta voda je nejvíc strategická věc, jaká může být. Prostě vodní cesta, ať se to týká přepravy, ať se to týká povodní, sucha, všeho, co prostě se dotýká života společnosti, tak je tak strategická, že ji vlastně spravují vojáci a jede v takovým tom režimu jiným, tvrdým, protože prostě neriskujou to, že ochrana přírody nebo zájem zemědělců nebo zájem průmyslníků ohne vlastně to budování vodních cest někam. Když to řeknu například, pokud bude vodní cesta na ministerstvu životního prostředí, jako to je třeba na Slovensku, tak logikou věci bude, že to ministerstvo životního prostředí jako správce ty vodní cesty nebo ty vody, tak bude říkat, my si myslíme, že bychom měli revitalizovat ty vodní cesty zpátky do přírodního stavu logicky, budeme bořit břehová opevnění, budeme bourat jezy a uděláme z toho zase vodní řeku. Nebudou to třeba moc udělat kvůli různým zákonům, ale tu tendenci mít budou. Že? Když to bude na ministerstvu dopravy, jako to je v některých státech, tak budou říkat, musíme dobudovat vodní cestu, aby se dalo plout. Když to bude na ministerstvu zemědělství, budou říkat, no, priorita je zavlažování, priorita je zadržení vody v krajině. Každý bude mít svý zájmy. Ano, a nebudou chtít dělat tu dopravní sféru. Čili je to úplně přesně tak, jak říkám, to ministerstvo, které spravuje určitý segment, tak to vždycky ohýbá k sobě. No a to, jak jsem už říkal, bylo vlastně mým zájmem to nějak sladit. A proto jsem se snažil vlastně vytvořit různé pracovní skupiny právě mezi ministerstvem dopravy, zemědělství, průmyslu, MMR a dalšíma, který k tomu mají co říct, aby se ty náměstkové, protože většinou to řeší náměstkové ministrů, aby se prostě dohodli na tom, že jeden ten aspekt nebude blokovat výstavbu dle toho druhého aspektu. Bohužel do dneška se to nepovedlo a proto třeba takové klíčové dílo jako plavební stupeň Děčín je dneska, řeknu to na kameru, dneska jsme o tom měli tu konferenci, mimo jiné, tak je dneska prakticky nepostavitelný a přitom to je takhle realizovatelné dílo. Z hlediska ochrany přírody je plně kompenzované. 3 rybí přechody, 2 bobří přechody, 1 terestrický přechod, pomaloběžné turbíny, aby to nemlelo ryby, elektrické čestné, aby tam nezaplouvaly ryby. Všechno tam je, ale to dílo v tuto chvíli není v koncepci vodní dopravy, protože se zkoumá vliv této stavby na životní prostředí v oblasti drobnokvětu a v, řekněme, bahenních náplav. Jo? Čili vytrhnou se z kontextu dvě nějaké, oni tomu říkají, jakoby ty segmenty obory té ochrany konkrétní části přírody a to se jakoby zkoumá. Projektují se náhradní opatření, takzvaná kompenzační, pak se staví, pak se třeba 5 let vyhodnocují, pak už jako všichni mají tu naději, že už se bude jakoby realizovat další příprava a stavba. A ochránci přírody řeknou, no ale ještě tam je Modrásek, ještě tam je prostě Velebrub Královský a furt tam mají nějaké další otázky, no a nestavíme nic. To jsou ty ekologické hnutí, které to budou, jako to je, všechno, je to všechno jenom o penězích, pochopitelně. To je velký téma, ty ekologická hnutí, Arnika, Děti země, Přátelé přírody, hnutí duha. Hnutí duha je hodně a bohužel já musím říct jednoduchou věc, jsou tady 2 parametry, které z toho, jinak bych řekl, bohulibého záměru, protože já jsem ochránce přírody a přírodu mám rád a líbí se mně, když někdo dbá a hlídá ze všech ohledů ten
ten konkrétní, bych řekl, jakoby prvek ve společnosti, což jistě ochrana životního prostředí je, taky to je na tom 14. místě v té bezpečnostní strategii státu. Tak mně se to líbí tohle, ale nesmí se stát, že to jako překryje ty další významy. Že jo? A to se normálně neděje, pokud, jak správně říkáš, tam nestoupí peníze. Že jo? Protože ty lidi chtějí chránit přírodu a tak nějak dělali, sice by byli třeba více aktivističtí, než je zdravý střed, ale nějak by to fungovalo. No ale jakmile do toho přijdou peníze, to znamená například německý dráhy nebo německý správce té dopravní cesty řekne, no jo, my když kolem Labe necháme jezdit dvě železnice, což tam jezdí, že jo, a pustíme vodní dopravu, tak tarify na těch železnicích můžou jít až o 40% dolů, jo, aby se konkurence vyrovnala. V tom momentu pro ty dráhy to začne být ekonomicky méně zajímavé, takže oni řeknou, dobrý, my z těch 40%, co bychom šli dolů, vezmeme třeba 10% a tuhle částku každoročně rozdělíme přes určitý agentury, jako agentura třeba Bund a tak dále, mezi ty ochránce přírody, aby jsme je podpořili. Jo? To zní bohulibě, že jo? Takže oni podpořejí tady konferenci, tady nějakou akci, tady tiskovinu, tady něco. No a ty ochránci mají specializovaný pracovníky, takže třeba paní Wittnerová v Arnice, ta se 30 let věnuje plavebnímu stupni Děčín, no a já trošku jako předvedu, ona přijde takhle do diskuze a řekne, mně třeba jako řediteli vždycky říkala, pane řediteli, vy chcete zničit poslední ten volnej proudní úsek řeky Labe, kde není jez, kde tam žijou ty ryby v tom původním prostředí, to přece nemůžete myslet vážně. A ta veřejnost na to kouká a říká, no jo, ta paní má pravdu, teď to je ten krásný, tam ty skály, že jo. A já jí na to říkám, paní Wittnerová, ten úsek, kde ten profil, kde má být ten plavební stupeň Labe, pardon, Děčín, to je úsek Labe, kde před 200 lety začala nějaká hospodářská činnost, před 150 lety tam lidi pěstovali brambory, před 100 lety tam byl přístav, před 50 lety tam bylo rumoviště, tam se už 200 let upravují břehy, jezdí tam povodí, bagrujou tam po každý povodni, tam není už z původního břehu vůbec nic. My tam naopak, tím, že tam dobudujeme ty přírodně blízká opatření, protože taková stavba se dneska nikde nepostaví, jakože se postaví jez, kolem toho jsou ty různý přechody, lávky, cyklostezky, uměle splavovaný břehy a tak dále. To tam bude více přírodně blízké, než je to dneska. Jo? No, ovšem to ona řekne, nic z toho my nechceme. My tam chceme původní řeku, no a to tam není. Jo? Nicméně veřejnost, když tohle poslechne, tak řekne, ten chlap, to je nějaký betonář, ten tam chce hlavně utratit ty peníze a ta paní ta to myslí dobře. Takže my jsme spíš pro tu paní. Jo? No a ten ministr dopravy se takhle podívá, odkud vítr vane a řekne, hele, já když to budu moct tlačit, tak ta společnost naladěná proti tomu vlastně nám to vrátí ve špatným. Tak já nemůžu asi říct, protože vím, že národohospodářsky je dobře to postavit, je to ve vládních prioritách, je to v zákoně 416 o urychlení dopravní infrastruktury, je to v zákoně 100, všude se dá jako najít důvod, proč to postavit, takže to nemůžu úplně zamítnout, tak já řeknu, já samozřejmě, to říká pan ministr Kupka, já samozřejmě podporuji plavební stupeň Děčín, ale teďka právě probíhá studie TAČRu, která má posoudit vliv stavby na životní prostředí. Počkejme na výsledky té studie. Studie doběhne, ministerstvo životního prostředí řekne, nám se ta studie nezdá. Ještě bychom chtěli doplnit tyto tři další, řekněme, jakoby pohledy. 10 let, jo? 20 milionů ročně, šup. No takhle v pohodě ten stát si myslí, že dobře pracuje, ale co je výsledkem? Já tomu říkám, držu to na kameru, já tomu říkám neudržitelný nerozvoj, protože vlastně my ten jez, a to je malá ukázka, jedna stavba, že jo, my ho 60 let vlastně chystáme a posledních 30 let je to jako víceméně taková sinusovka studie, další studie, ale nikam se neposouváme. A to, co je pro mě právě jako výzvou, a je to pravděpodobně celoživotní výzvou, je to najít ten systém, který tohleto jakoby rozlomí a otočí úhel pohledu. Jestli ještě můžu, tak řeknu, jako jak co to myslím, co myslím tím úhlem pohledu. Jo. Jestliže budu chtít postavit plavební stupeň Děčí, například, což je taková opravdu ikonická stavba na vodě, tak nemůžu přece začít tak, že řeknu, co ten drobnokvět, co ty bahenní náplavy, až to vypořádáme, pak si řekneme. Budeme je 10 let vypořádávat a co udělají ty ochranáři? Ty si jenom se píšou právě Modrásek, Velevrub a už si udělají seznam toho, co potom budou postupně chtít zkoumat. Protože jestliže já to dělám takhle poctivě, no tak budu pak samozřejmě muset zkoumat i to, že jo.
momentu, a to se děje takhle, jo. V momentu, kdy já vím, že potřebuju teďka v době třeba energetické krize a změnu proudu zboží a podobně, potřebuju vozit ropné produkty, naftu a benzín z německých rafinérií do Hněvického, ve Hněvicích na Labi je terminál, tak když tohle je ten cíl, že potřebuju vozit a vím, že plavební stupeň Děčín mě tam 200 dní v roce udělá tak málo vody, že tam nepropluju, tak si přece musím tu otázku položit obráceně. Já musím říct, chci to vozit, potřebuju to postavit. Jako si naši předkové řekli, potřebujeme postavit orlík, aby jsme ochránili Prahu třeba před původní a měli velké energetické dílo. Že? A potom teprve řeknu, co musím všechno vyzkoumat, abych udělal to správně ochranou přírody, řekněme akceptovatelně, aby jsme tam nenarušili nějakou geologii, aby to nebylo nebezpečný ta stavba. A pak vypořádám ty věci, ale když mám ten cíl definován, tak vím, tady mám pak tu množinu těch věcí, to vypořádám, je tam čára a stavím. No to u nás není. U nás ta čára není, takže pořád se vymýšlejí další a další důvody a nikomu to nevadí. A tohle já si myslím, že je obrovská výzva. Ono by to šlo říct trošku zjednodušeně pro lidi, tak jako úplně, aby to pochopil úplně každý, pod zástěrkou, že zachráníme 10 marvenečků, necháme chcípnout tisíce slonů, a bude to stát strašný peníze a strašně potíží kolem toho celý to období, než se k něčemu vůbec někdo odhodlá, aby to dotáhl do nějakého finále. Jsi tady řekl slonu, ale já si myslím, že je potřeba si přiznat, je to můj názor, já ho takový mám, že nejdůležitějším živočichem je člověk. Jo? To znamená, jestliže člověk má jasně definováno, že potřebuje vodu a jestliže hrozí období sucha, tak musíme všema prostředkama, opatřeníma budovat kapacitu vody. Takže například, když říkám plavební stupeň Děčína přehrady, tak určitě nemyslím, že by se třeba neměly budovat malá zádržná zařízení někde v lese, na mezích, prostě malý, i ty nejmenší vodní prvky, které jsou někde na horních tocích a zadržejí tu vodu, aby nestekla rychle do údolí, že jo? Aby melioracema nestekla z polí, tak jak se to dělalo, když se budovaly velké lány, tak tam je ta první zadržená voda. Ta druhá je pak v rybníkách, že jo? Ta třetí je v přehradách. Další je v těch vodních cestách, vlastně jak jsou ty jezy, tak to je vlastně související řada rybníků. No a pak je tady vodní koridor Dunaj Odra Labe, to je prostě velmi takový klíčový ikonický projekt. A ten je pro zadržení vody v krajině úplně nejzásadnější z těch vodních cest, protože vlastně buduje nový retenční prostor. Jo? A když teďka řeknu fakt dané důležitou větu, když tohle všechno začneme teď hned pod vlivem toho, že to je kritická infrastruktura, čili ve zrychlených řízeních žádný 10 let soutěžíme jednoho dodavatele. Vojenským systémem soutěžíme, ale rychle. Jo? Když tohle budeme rychle dělat, tak možná budeme čelit problému se suchem. A když to nebudeme dělat, jakože my to vůbec neděláme, no tak jednou to přijde a to sucho tady třeba bude. Já říkám třeba, protože jak je vidět, odhady ne vždy se naplní. No ale jednou se naplní. Jo? A jak se naplnějí, tak společnost se najednou dostane do situace, že nebude mít vodu. Ta voda tady nebude, ve studnách voda klesne a potom pod samopalem vojáků budeme rychle stavět a opatření. Už bez soutěží, bez veřejných zakázek, to se bude stavět halabala. No ale to se už nestihne, to bude pozdě. Ty jsi mi trošku předběh. Já jsem chtěl právě začít mluvit o tom, že tvým takovým největším zájmem je vlastně to Trojmoří Labe Odra Dunaj, který vlastně už se ten nápad se zrodil asi v roce 1904. Ten nápad je tady od Karla IV. Dokonce, ale tak asi ten větší rozvoj. Ale ten větší rozvoj byl v roce 1901 stanoven takzvaným vodocestným zákonem. Já vím, že největší podíl zatím na ty výstavbě měl Baťa. Ano. A největší měrou se na tom podílel taky Hitler, který vůbec v dopravě byl asi hodně předjímavý, ale potom po válce vlastně ze všeho sešlo zbudování železniční dopravy, že? Ty takzvané roly, kontejnerové překladiště, kontejnerové nákladové nádraží a tady to všechno. A v dnešním režimu se to položilo úplně. Dneska už se dělají jenom osobní rychlovlaky a veškerá nákladní doprava se přesunula na silnice a podle toho to taky potom na těch dálnicích vypadá. Jak ty se úplně zajímáš hodně tady o to Trojmoří? Jakou ty máš vizi a jaká je šance vůbec něco takového dokonat? Já jsem předseda asociace Dunaj Odra Labe České republiky, takže se o to zajímám velmi.
Dělám to 25 let a musím říct jednu věc, vlastně ten dol, my tomu říkáme Donut Labe, čili dol, vlastně vychází z původního projektu, který byl stanovený vodocestným zákonem v roce 1901, kdy vlastně za Rakouska a Uherska se poslanci ve Vídni dohodli, vyhandlovali to za vojenskou železnici přes Alpy, kterou schválili, a za to dostali vlastně schválenou tu koncepci vodních cest na území tenkrát toho území, toho části mocnářství, že jo, Česká republika. No a ten systém byl velmi zajímavý, protože nešlo jenom o to propojení toho trojúhelníku, to je takový trojúhelník vlastně Labe, Odra, Dunaj, že jo, tak to nestačilo. Tenkrát dokonce Vltava měla být napojena na Dunaj, to znamená, představ si to tak, že je vlastně Labe, Vltava na Dunaj, propojka Odra, Dunaj, takový háčko to mělo být, jo. A to háčko, a pak ještě samozřejmě přes Slovensko to mělo jít taky. No a to háčko by způsobilo, že by Česká republika vlastně všechny ty průmyslové oblasti a tak dále by měly blízko vodní cestu. Jo? Bylo by to jenom nejenom dopravní, ale bylo by to i právě z důvodu potřeby vody, že jo? Z potřeby řekněme třeba i hašení, jo? Protože když potřebuješ hasit, potřebuješ někde mít vodní plochu. To oni si byli toho vědomí, čili tímto systémem chtěli vlastně zabezpečit vodní hojnost na území tenkrát části mocnářství. No a zajímavý na tom je jedna věc, jo, že oni v roce 1901 stanovili tím vodocestným zákonem tenhle ten systém a víš, že začali stavět? 1901 a 2 už se začalo stavět hnedka. Jo. Hned začali stavět a budovat. Čili já jsem viděl ten vodocestný zákon, ten má asi 6 stránek, dneska by měl 6 000 stránek. Jo. To mělo 6 stránek a tam bylo napsáno, opravdu si nevymýšlím, my, císař pán, si přejeme, že to bude takhle, budete to takhle budovat a stavět a takhle to bude hotovo, šup. Jo. Čili on to takhle napsal, nebo respektive mu to připravili, že jo. Byl to podepsaný císařem zákon, který byl schválený sněmem, že jo, těma poslancema. No a okamžitě se začalo stavět a někdo řekne, no ale to přece nemohli prozkoumat ochranu přírody, nemohli prozkoumat spoustu prvků, že jo. A já řeknu, tak se podívejme na výsledek. Je to špatně? Je ten výsledek jako neekologický? Ničí něco? Víš, co jsou výsledky tohodle toho díla? Umíš vyjmenovat třeba, kde se to dostavilo? Ne. Je to úplně jednoduchý. Celá Praha, celá Vltava v Praze je Dunaj Odra Labe. Ty náplavky, ty jezy, to všechno, co tam je, tak to je udělaný v letech, teďka nechci úplně se seknout o pár let, ale něco mezi 1910 a 1915, třeba v týhletom rozsahu se stavěla Praha. Hořínský kanál, to je ten, který vede vlastně od Mělníka a obchází ty nejhůře splavné úseky vlastně Vltavy, že jo? To znamená Labe, Hořínský kanál, Vltava, nepluje se na soutok, tam lodě neplujou, plujou prostě touhletou cestou, stačí se podívat na mapu. Tak to bylo všechno postaveno mezi těmi lety, řekněme, 1901 až 1943. Poslední dílo, které se podle toho postavilo, byla komora ve Štěchovicích, jo, která je asi 22 metrů vysoká. To jsou maximální vejšky komor, aby to vůbec jako ergonomicky šlo zvládat, aby ty lidi tam v tom netrpěli nějaký hrozný pocity, aby tam nebyl komínový efekt. Prostě zkrátka dobře stavili se ty komory kolem 20 metrů maximálně, 5, 10, 20 metrů vejšky. A tím pádem ta Vltava měla být vlastně takhle těma 20-metrovejma stupněma měla být dovedená až do toho Dunaje. Jo? Zasáhla do toho druhá světová válka, čili Němci dostavili v roce 1943 dostavili ten poslední úsek vlastně Štěchovický, pak se chvíli nestavilo nic a po druhé světové válce vlastně už se zvolil ten sovětský model velké energetiky, čili se postavili Slapy a Orlík, už velký 55 a 80 metrů vysoký přehrady, kde už samozřejmě nemůže být 80 metrů vysoká komora, to by byl komín, tam by něco chytlo třeba, to prostě nejde, jo. Čili tam by se musel budovat buď to systém pěti komor, což tam ani není na to prostor, byť projekty takový byly, takže dneska tam jsou vyprojektovaný vlastně zdvihadla. Na Slapech je takhle jakoby to řekněme, podél svahu, že jo, takové to příčné, a na Orlíku je to takhle to podélné, takže takhle máme tu přehradu a takhle by ta loď vlastně vyjížděla nahoru, jo. No a tyhle ty zvyhadla jsou vyprojektována, jsou připravena, protože tam není žádná kolize s ochranou přírody, protože to je na hrázi, to je vlastně na betonové stavbě, že jo. No, ale dneska to je zase nepostavitelné, byť to státní podnik Povodí na Orlíku a ředitelství vodních cest na Slapech, tak to připravujou, ale zase
ty stavby jako neprocházejí přes tu mentální blokádu, na co vodní cesty, lidi je to pro hordík 10 tisíc. To není pravda, tam by se vešlo 80% pražských plavidel. Ty lodě, které tam jsou, tak jelikož by tam ty komory byly nahrazený zvihadlem a to by bylo třídy 1, čili 46 metrů délka ty komory, ale to je 80% těch pražských osobních vlastně lodí, těch výletních lodí. Ano, ty nejdelší lodě, jako je Parníky, Šumava, Vltava, nebo jako jsou ty Classic River, takový ty dlouhý lodě, ty by tam už neprojeli, ty projedou komorama, ale ne tím zvihadlem, ale běžná loď osobní, čili pro veřejnost, by tam mohla plout. No ale nákladní lodě do 300 tun, do 300, což stačí na nějakou city logistiku, vožení, výkopku, stavební hmota a tak dále, tak těch 46 metrů, 300 tun, ty lodě velký na řeky u nás mají kolem 1000, 1100 tun, na který se vejde třeba 60-70 kamionů jako zboží, což je prostě paráda, jo. Na dva motory z kamionů jede loď, na který je 70 kamionů. Z toho si dovedeš představit, kolik to šetří vlastně z plodí na všeho. Jo? Ale no, na ten Orlík a Slapy by dojeli už jenom ty lodě 300 tun a dojeli by až do České Budějovic, kde vlastně ta vodní cesta končí, protože dneska už se nikdy přes Šumavu nedá dojet na ten Dunaj, to už nikdy nebude. No a bylo by to funkční. Já když jsem byl ředitelství vodních cest, tak jsme vlastně prodlužovali vodní cestu směrem do České Budějovic, že jo. Stavili jsme komory vlastně, dalo by se říct, v celém tom úseku, jako je České Vrbné, Hluboká, Hněvkovice, to jsou ty komory na jihu Čech prostě. No a dneska se opravdu rekreační lodí dopluje z Hamburku přes Prahu až do Českých Budějovic. A přes Jiráskův jez, jestli to tam znáš, tak tam je Jiráskův jez, tak přes něj by měla vést poslední komora, která se musí dobudovat a dopluje se vlastně do centra Českých Budějovic k takové té solnici, k takovému tomu, jako do takového toho bazénu. No a to je vlastně už úplně jak v Amsterdamu, jo. Ty lodě budou stát vlastně v centru města, tam se budou pohupovat rekreační a osobní lodě. To je prostě paráda. Pro rozvoj toho města přinese to turismus, že jo. Dalo by se říct, že to během těch teplejch let, tak je to prostě příjemný být u vody, je to chladnější asi o 3 stupně, než být někde na poli, že jo. Čili je to ze všech ohledů prostě správně. No ale, teď to právě chci říct, když jakoby třeba státní podnik Povodí Vltavy, jo, zvažuje, jestli postaví to zdvihadlo na ten Orlík třeba, tak oni si řeknou, když postavíme zdvihadlo na Orlík, který bude stát, řeknu, 2 miliardy třeba, tak nám všichni řeknou, že to je zbytečný a že to je nehospodárný. Když postavíme obchvat povodňovej pro 10 000letou vodu, to znamená, řekneme, nikdy Praha nebude ohrožena povodní, nikdy se neprotrhne hráz Orlíku, tak všichni lidi řeknou, pro boha to stavějte hned, teď, hned, protože když to teď nepostavíte, co když zrovna přijde ta povodeň, protrhne se to, spláchne to Slapy, zničí to Prahu. Stavějte. V podstatě to ani nesoutěžte, za jakýkoliv peníze, hlavně jak to postaví. No to se to pak staví, že jo. To znamená, ten státník podnik Povodí pod dozorem svého zřizovatele, což je ministerstvo zemědělství, tak místo, aby řeklo, když už děláme tu akci, ten povodňový obchvat a budeme tam vlastně zastavovat plavbu, hrabat tam, bude tam velký staveniště, tak pojďme u toho postavit i to zdvihadlo, budeme to mít na jednu přestávku plavby, budeme tam mít ty stavební objekty jsou často společný, bude to levnější, bude to a udělali by to, tak ten ředitel si takhle sedne a řekne, a já tady chci sedět ještě do důchodu a tam za to by mě mohli natírat, tak řekne, tam ještě to není připravený, ještě něco musíme. To, co se jako nehodí, neudělá a udělá ten povodně obchvat a za to je pochválený a dostane za to medaili. Jo? Čili takhle se přistupuje k vodním cestám a tím pádem ta vodní cesta, já to vždycky říkám na příkladu, je to jako kdyby vedla železnice nebo železniční koridor a na třech místech byla vytržená kolej, takže vlastně máme železniční koridor, no máme. Proč tam nejezdí žádný vlaky? No, protože tady jsou vytržený 3 metry kolejí. Tak my máme vodní cestu a na ty nám chybí plavební stupeň Děčín, plavební stupeň Malé Březno, plavební stupeň Přelouč, Smíchovská komora 2, zdvihadlo Slapy a zdvihadlo Orlík. Jo? Čili na našich vodních cestách chybí posledních 6 staveb. Máme tím pádem proinvestováno 92%, chybí 8% v dnešních cenách proinvestovat. Jako kdybys měl rodinný dům, nepostavil komín, nikdy ti to neskolaudovali a umřel z paneláku a dům spadnul. Tak to je stejný. Čili máme nefunkční vodní cesty a stát místo, aby řekl, to je chyba v Matrixu, to je přece špatně, to musíme dobudovat. Tady jsou opatření, aby to bylo dobře správně, životní prostředí, finance, všechno a dostavět. Ne.
On se nikdo nenajde. Nikdo se takové nenajde. A já když to říkám, a když jsem to takhle říkal na konferencích, tak co jsem za to dostal? Ropáka roku. Jsem držitel ropáka roku za rok 2018, protože jsem řekl, že nedostavět ta díla je nesmysl a že je postavíme. No tak jsem od Patrika, pana Patrika z Děti země, obdržel ocenění ropák roku. Porazil jsem ministra dopravy Ťoka a ministra zemědělství Tomana. Byl jsem první, oni byli dva za mnou. Jel jsem do Brna si cenu převzít a co se stalo? Pan Patrik mě nepustil ani do sálu, protože on nechce diskutovat a jakoby vyjasňovat si stanoviska, on chce zabránit všemu a dát mě nálepku, že jsem ropák roku, aby lidi řekli, to je nějaký neekolog. Takže takhle náš stát vlastně buduje vodní cesty a proto je to velká výzva i do budoucna. Tady je právě trošku problém, že lidi o těch vodních cestách moc neví. Vůbec. Ale zase daleko víc ví už o cestách silničních. Jasný. A tam je to v bledě modrým, tam je to úplně to samé. Akorát, že prostě těch komunikací je hodně oproti řekám, takže se to vždycky nějak vypitlíkuje, nějak se ty auta někam odkloní, ale ta problematika je de facto totožná. Tak jestli ještě můžu u těch silnic, tam je taky jedna velká zajímavost. Já si myslím, že jako jsem říkal tady, že chci stavět vodní cestu, tak potřebuju tu klíčovou stavbu, a to je ten plavební stupeň Děčín, to tak prostě je, protože to je brána do Čech, a když tam 200 dní v roce není voda, tak to všechno ostatní je tím jako deklasovaný. Že? Tak když jsem o ní přemýšlel, tak jsem přišel na to, že vlastně se o tom přemýšlí jakoby z druhé strany a mělo by se to vzít ze zhora. Potřebujeme to, tak co udělat, aby se to dalo postavit? A příklady jsou v zahraničí. Všude ve světě se zahraniční vodní cesty stavějí. Ve Francii Seine na sever projekt, přibližně velké jako Dunaj Odra Labe. V Německu se staví, teď se postavil Niederfinov, to je velký zvihadlo, vysoký. Jo. Všude se staví, my nestavíme. Ale pozor, my nestavíme řádně ani ty silnice. Jo. A to je věc, já jí řeknu, já vím, že to vypadá, jako si dělám srandu, ale to je fakt pravda. A mně přijde, že aby to chápala veřejnost, pochopila tento špatný nastavení toho, bych řekl, jako investorského světa u nás, nebo politicko-investorského povolovacího procesu, tak je potřeba si říct, vlastně, co to je dálniční síť. Jo? Kolik máme dálnic? Kolik je dneska dálnic a kolik je potřeba dálnic? No, všechny. Ale kilometrů, kolik to je? No, nevím. Máme plán, ten základní plán toho základního dálničního systému, to znamená dálnice D1, D3, D5, všechny dálnice, je 2000 kilometrů přibližně. Jo. Jenomže to jsou ty dálnice, ty radiály. Jo. Ale jsou přece potřeba, to snad každý pochopí, jet z Plzně do Brna, takhle je blbost. Z Plzně je potřeba jet Plzeň, Český Budějovice, Český Budějovice, Brno. Prostě musí, nebo Liberec, Hradec Králové, nemůže se jezdit přes Prahu. Nebo všude, přes Brdy. Nebo tak. Nemůže se jezdit z Plzně přes Prahu do Ústí nad Labem. Tam taky má být dálnice. Čili když se udělají tyhle takový ty nejenom radiální, ale i ty axiální propojení, tak je to přibližně 3000 kilometrů. Takže my máme plán 2000 s výhledem na 3000 kilometrů. Postaveno máme cca asi 1200, jo? To znamená, máme něco přes polovinu toho prvního malého a ještě ne polovinu toho celého. Jo? Tak. A teďka, kolik stavíme dálnic ročně? Jo? Za ministra Ťoka, který právě byl ministrem, když já jsem dostal do páka roku, že? Tak ten ministr ten stavěl 1,8, 1,7, 3,7 kilometrů dálnice za rok průměrně. Jo? Dneska se staví 30, 35, ale tak někdy 10. Jo? Prostě nepamatuju se, kdyby se postavilo 50 km dálnic za rok. Když vemu to číslo, ty malé čísla, které byly za Ťoka, vidělím tu potřebu ještě dostavět tímhle číslem, tak mě vyšlo, a to je ten extrém samozřejmě, protože jsem bral ty malé čísla za pana ministra Ťoka, tak mě vyšlo, že dálniční systém v České republice dostavíme, a fakt to tak je, v roce, to musím říct na kameru, v roce 2470. Jo? Tak to si počkám. A to je prostě chyba v Matrixu, protože to budou už ty staré dálnice končit, ale hlavně jako nebudeme už nejspíš jezdit autama. Čili to je nesmysl a ten ministr zase má říct něco, jako se říkal o tom plavebním stupni, potřebujeme, aby to plulo, tak on má říct, potřebujeme dostavět do toho roku dálnice, takže musíme stavět a vyjde mu 110 km dálnic za rok. A to stavěl jenom jeden minister, jmenoval se Řebíček a ten stavěl 90 až 110 km za rok. Čili evidentně to jde, ty stavební firmy ty kapacity mají. Ale nikdo jim nedá ten pokyn, nedá pokyn tomu Radkovi Mátlovi, ředitelství silnic a dálnic, stavěj 110 km ročně, co k tomu potřebuješ, jaký opatření legislativní, dělej to je zadání. Tomu nikdo neřekne, jemu každý řekne, co ten člověk,
co ten pan Novák z Arniky, co ten pan Patrik z Děti země, už se s tím dohodnul. A oni řeší tyhle ty jako věci pod tím a tu střechu neřeší, takže staví 30 km dálnic ročně, což je sakra málo, proto bohužel do dneška, do Chomutova, do Karlových Varů se nedá dojet prostě po dálnici a je to chyba. Jenom na vysvětlenou, jezdíš po celé republice, jasný. Když už teda nějaká ta stavba je zahájená, vidíš tam pracovat ty lidi? Zabrali tam nejsou lidi, v Německu se slaví klidně v noci, ale hlavně tam je jako jedna zajímavost, jo. Ty lidi, ano, je jich tam málo, není to koordinovaný, jo. Ale ty úseky, které se u nás stavějí, to je vždycky třeba 10 kilometrů, jo, nebo i míň, a logisticky uzávěram, je to hrozně složitý. Když jestli si pamatuješ, když jste stavěli třeba dálnice v Rakousku, těma údolíma Alpy, jo, asi já je pamatuju, protože jsme jezdili po revoluci, jsme začali jezdit na lyže a ty dálnice tam taky ještě neměli v té době a stavili je, tak oni vždycky stavěli třeba 100-kilometrový úsek. A opravdu to jelo v tom údolí, všude byly ty betonárky a ty obalovny, že jo. A oni to hol ty lidi chvíli zatížili, ale celý to postavili, udělali to kvalitně a bez nějakých velkých oprav to furt je v provozu. A u nás, já to řeknu na příkladu tunelového komplexu Blanka, který mám velice rád a jsem rád, že se postavil. A děkuju panu Bémovi a panu Janouškovi, že takhle se o to zasadili. Ale for je v jedné věci, jo. Že ten tunelový komplex denně je zavřený v noci a dělá se tam nějaká údržba, pořád je tam nějaká smlouva z nějakého důvodu, že se musí furt něco tam zkoumat, je to dokonce, mám pocit, ještě neskolaudovaný, je to v nějakém zkušebním režimu, takže tam jsou nějaké jiné opatření. Každou noc je ten tunelový komplex zavřený. Jo? To v Rakousku vidíš jednou za 3 měsíce nějaký test nebo něco. Čili tady je všechno nastavené tak, že to prostě nefunguje. Stojí to jenom peníze, nervy, dopravní nehody vedle. Ještě možná bych se vrátil k železnici, to jsme ještě neřekli. Železniční koridory, známo, že jo, ten hlavní je vlastně Drážďany, Praha. Neustále se debatuje, jestli to bude přes Ústí nad Labem nebo okolo, jak to bude urovnit se nad Labem. Obecně to je tak, nechci být prorokem špatných zpráv, ale že vlastně to nastavení dneska tak, že se prakticky ani ten koridor nedá postavit, proto se taky nestaví. Protože když to půjde přes Žatecko a tak dále, nebo prostě přes ty oblasti, tak budou proti chmelaři, tam budou na Litoměřicku ovocnáři proti, zábory půdy. Jo? Čili postavit železniční koridor je velmi obtížný. A proč o tom takhle mluvím? Protože my nestavíme vodní cesty, to jsem už zdůvodnil, vůbec žádný. Jo? Nestavíme železniční koridory, vůbec žádný, nemáme na to legislativu. A teď si představ, že paralelně s tímhletím nestavěním, s tím neudržitelným rozvojem, už nemluvím o ochraně přírody před povodněma, nebo sídel lidské před povodněma, nebo zadržení vody, to už jsem říkal. Ale prostě i z toho dopravního důvodu bychom měli stavět. A teď proč? Protože my jsme se připojili k Bílé knize a taky ale ke Green Dealu. A tam je řečeno, že do roku 2050 máme přesunout 75% dopravy ze silnic na železnici a na vodu. Dneska jsem to viděl v tabulce na té konferenci ve Veletově, tak 74% zboží jede dneska po silnici. Jo? A z toho se má 75% odklonit na vodní cestu. Tam to pluje potichonku, že jo, na jedné lodi 70 kamionů a na železnici. No a teď pozor. My jsme se zavázali, že to uděláme, tenhle ten přesun. Jo. My jsme dokonce se zavázali, že budeme, když to neuděláme, platit emisní povolenky. Logicky. Ta Evropa bude vynucovat ten slib, který jsme jí dali. A když jsem se bavil s panem Luďkem Sosnou, což je ředitel odboru strategie na ministerstvu dopravy, tak jsme na svazu dopravy a průmyslu, kde máme pravidelné schůzky s nima, tak jsme se optali, kolik procent jako to ministerstvo chce naplnit. 75% asi nestihnete, když jste ještě na to nešáhli. A rok 2050 se blíží, že jo? A on začal mluvit něco jako 5%, 7%, jakože dosáhneme, jo? Čili to ministerstvo dopravy zase to řeší ze spoda, kolik můžeme stihnout, kde jsou jaký problémy. Tadle stavba ta se protahuje takhle, tadle nejde vůbec, no tak stihneme třeba 7%, 15%. Oni mají přece říct, my jsme se zavázali splnit 75%, že přesuneme, co musíme udělat pro to, aby jsme to dodrželi. A nakonec se to stejně třeba nepovede a bude z toho 60%, ale budeme platit emisní povolenky jenom za těch 15%, co nedostavíme. Ale oni počítají s tím, že my budeme klidně platit za 60%, jo, z toho, co nedostavíme. Čili oni zatížejí neuvěřitelným způsobem potom vlastně naše děti těma emisníma povolenkama, protože to bude jezdit dál po silnici, dál se budou omílat gumy, budou lidi dejchat mikročástice, budeme platit ještě ty povolenky a to se projeví v ceně zboží. A teďka ti řeknu, tohle, co jsem řekl, zní to logicky?
Jak to, že žádný minister dopravy tuhle nikdy neřekl? Jak to, že neřekl, vážení spoluobčané, my musíme opravdu postavit ty železniční koridory a tu vodní cestu, protože jinak budeme mít tenhle problém. Chcete ten problém? Lidi by mu určitě řekli, že ho nechtějí. Chápou. A už by byl veřejný tlak na to, aby se stavěly železniční koridory pro nákladní dopravu a tím pádem by potom ty, nechci jít proti ovocnářům a chmelařům, ale měli by těžší pozici v tom lobbingu proti těm dílům, protože společnost by byla pro. A dneska ta společnost není pro stavbu vodních cest, ani pro stavbu železničních koridorů, nikdo to nechce u svého baráku. Takže vlastně ten politik říká, no to nejde. A vlastně ví, že ty lidi jsou rádi, že to nejde. No ale neřekne jim, že se na ně valejí ty emisní povolenky. Čili ten stát postupuje zcela nekoncepčně, ministerstvo dopravy není řízený koncepčně, ty odborníci, kteří na to poukazují, tak jsou dneska jako v dizentu. Ředitelé odboru na to ministerstvu to vědějí, ale proč by šli do rizika, že budou ministra štvát a ten je odvolá. Takže ty mu říkají, nejde to, zdůvodňují. Takže výsledek toho všeho je, že se nestaví železnice, nestaví se voda, dálnice se staví tak třetina, než by se měla. Letectví je, jak je, ale dráha nová na letišti do dneška není, že jo. City logistika nefunguje vůbec. Takový ty vnitroměstský železnice, jako třeba železnice na letiště, je v nedohlednu. Sice furt se říká, že ale nezačalo se. Linský letiště tak, chtějí zbourat. Přesně. Čili ano. Čili ta doprava je u nás ve veliký krizi, ale to povědomí veřejnosti o to, a proto Mozaiku za pozvání do tohoto pořadu, je, že to vypadá, že se staví. Pan minister Kupka stojí před kamerama, něco se rekonstruuje, vypadá to jako dobře, ale ten stav ve skutečnosti je velmi tristní.